Top cliffdiverka Rhiannon Ifland nechala kameru nahlédnout i do svého soukromí. Co dělá, když neskáče z útesů? Legendární skatepark v Marseille přivítal nejlepší skateboardisty světa, aby poměřili síly před olympiádou v Tokiu. Parkour ve městě duchů. Ukrajinec Alex Titarenko řádil v zatopeném tureckém Halfreti. A vezmeme vás na první testovací jízdy na zbrusunový okruh MotoGP Kimi Ring do Finska. Počkejte si na to. Centrum Kazaně, sídlo prezidenta Tatarstánu a unikátní místo, kde se prolíná křesťanská a muslimská kultura v Rusku. Místo, které je i na seznamu světového dědictví UNESCO, se stalo novým rajónem pro jezdce BMX Ireka Ryzaeva. Město ohraničené hradbami, rozprostírající se na vyvýšenině nad soutokem Kazanky a Volhy, bylo ideální k letnímu řádění talentovaného ruského jezdce. BMX se věnuje už přes 10 let a je to multitalent. Řídí se heslem Možné je všechno a to ukázal i v Kazani. Vychutnejte si jeho jízdu. Top cliffdiverka současnosti Rhiannon Ifland pro vás připravila nové video, ve kterém shrnuje letošní sezonu a nechává nahlédnout i do svého soukromí. Jak tráví čas, když zrovna neskáče ze skal do vody? Zářila na Filipínách, v Dublinu, v Itálii i v drsných podmínkách, které panovaly během čtvrté zastávky Red Bull Cliff Diving World Series na portugalských Azorech. Upřímně mi to nepřipadá zase tak mimořádné, když se takhle změní podmínky. Prostě přijedu na závody a jdu do toho, ať se děje cokoliv. Snad by jenom nemuselo sněžit. A na Azorech to dokázala, skákala perfektně a v hodnocení od rozhodčích nechybělo číslo nejvyšší, tedy desítka. Na Azorských ostrovech královala stejně jako od začátku celé sezony, brala čtvrté vítězství ze 4 závodů. Tak skvěle rozjeté sezóně se ale musí i odreagovat, třeba na wakeboardu. Člověk si to musí udělat hezký, užívat si život, protože žijeme jenom jednou. Když mám chvíli volna, tak se snažím dělat to, co mě baví. Pomůže mi to vrátit se tak nějak nohama na zem. Konec legrace, sezona pokračuje v libanonském Bejrutu. A bylo to nejen o závodech. Dopravní zácpy, návštěva v rádiu a pak zpátky do kanceláře, tedy na útes, ze kterého se na páté zastávce světové série skákalo. Jenom ta doprava na místo byla trochu netradiční. V samotném závodu pak znovu padaly desítky, samozřejmě znovu pro Rhiannu. Stala se z ní nejúspěšnější závodnice historie cliffdivingu. 5 vítězství v 5 závodech. V podání Rhianny to vypadá tak snadně, ale to není ani náhodou. Nebudu říkat, že to je úžasné, protože to je klišé, ale ano, chci být dál nejlepší. Skateový svátek na legendárním místě ve francouzském Marseille. Už po čtvrté se tady setkali ti nejlepší, aby poměřili své síly rok před olympiádou v Tokiu, kde bude mít skate premiéru. Celkem 80 jezdců z celého světa předvedlo dechberoucí řadu triků se zbrusu novými prvky.
Mezi favority byl dvojnásobný vítěz X Games v Minneapolis Alex Sorgente a Vincent Materon, francouzský mistr z letošního roku, který byl loni v Marseille pátý. Nakonec se ale v Marseille nejvíc dařilo Malorčanovi Mateovi. První místo si vyjel symbolicky se západem slunce před zraky 1500 fanoušků. V kategorii žen brala nejvyšší stupínek na bedně Australanka Poppy Olsen. Parkour ve městě duchů. Ukrajinec Alex Titarenko řádil v zatopeném tureckém Halfreti. A vezmeme vás na první testovací jízdy na zbrusunový okruh MotoGP Kimi Ring do Finska. Už za chvíli. Halfreti, turecké městečko na východním pobřeží řeky Eufrat. Jediné místo na světě, kde podle pověsti rostou černé růže. Tohle tajemné město duchů, které před téměř 30 lety celé zatopila voda, se stalo hřištěm pro ukrajinského parkouristu Alexe Titarenka. To místo ho fascinovalo a inspirovalo, proto zamířil právě sem. Znovu objevil tohle zapomenuté město. Pětadvacetiletý Ukrajinec, vítěz soutěže Red Bull Art of Motion z roku 2017 Titarenko, svým novým projektem v Turecku pozvedl svůj parkourový ještě o level výš. A nakonec, proč se trochu nevycachtat? Tohle je novinka v kalendáři závodů MotoGP. Velká cena Finska. Poprvé se pojede příští rok. Původně měla být v kalendáři už letos, ale stavba okruhu Kimi Ring nedaleko finského hlavního města Helsinky se trochu protáhla. Teď trať jako první otestoval domácí jezdec Mika Kallio, který na motorku znovu usedl po zranění kolene, které si udělal v loňské sezóně. Je vždycky radost pro každého jezdce, když může jet po nové trati. Jsem rád, že jsem si tuhle trať mohl vyzkoušet, moc se mi líbí. A hlavně je v mé rodné zemi. Je tam pár opravdu pěkných úseků. Jsem moc zvědavý, jaké tady závody MotoGP budou. V první a ve druhé části trati je několik rychlých zatáček. Myslím, že to tady budou zajímavé boje a pro diváky lákavá podívaná. Nový okruh bude dlouhý 4,6 km a mezi nejnižším a nejvyšším bodem bude převýšení 20 metrů. Na trati se bude jezdit po směru hodinových ručiček a nabídne 18 zatáček, 13 pravých a 5 levých. Zhruba čtvrtinu trati obklopují lesy a kolem jsou také krásná jezera.
Tuhle trať asi nedokážu srovnat s žádnou jinou. Je fakt jedinečná. Je dost nahoru a dolů, to my jezdci rádi. A není vůbec jednoduchá. Má dost záludností. I pro fanoušky skvělá věc. Ostatně zájem Finů o MotoGP byl dlouhodobý a rádi by navázali na slávu přírodního okruhu v Imatře. Tady ve Finsku jsme na podobnou věc dlouho čekali. Co se týká motorsportu, tak máme dlouhou historii a tohle tady chybělo. Myslím, že to přinese motorkám ve Finsku větší popularitu a snad se najdou i nové talenty i mezi mladými a juniory. Podle plánu by se závod MotoGP na Kymiringu měl jet příští rok v srpnu. Finsko by ale v budoucnosti mohlo hostit i velkou cenu Formule 1. V současné době probíhá studie, která má zjistit, jestli by pro tyto potřeby mohl být využitý právě okruh Kymiring. Velká cena ve Finsku by měla své opodstatnění. Finsko je totiž jednou z nejúspěšnějších národností ve Formule 1. Její piloti dosáhli 4 mistrovských titulů a 50 vítězství. Případná velká cena Finska by znamenala návrat Formule 1 do Skandinávie po více než 40 letech. Koncem našeho léta se trochu schladíme u protinožců na Novém Zélandu. Sněhu tam teď mají dost, takže ideální podmínky pro závod Home Run. Jde o jedinečné klání, ve kterém společně soutěží lyžaři a snowboardisté. Koncept je výjimečný, ale jednoduchý. Po startovním výstřelu běží všichni hromadně v přeskáčích nebo snowboardových botách do kopce pro své lyže nebo snowboard. Svoji výbavu si nasadí a pak už co nejrychleji dolů. Závody Home Run jsou jedním z nejšílenějších závodů. Kromě rychlosti mají i další specifikum. Jezdí se ve zvláštních kostýmech, vtipných kombinézách nebo klidně i v plavkách. A to i přesto, že při letošním Home Runu nebylo počasí na Zélandu nic moc. Zataženo, sněžilo a pořádně foukalo. Desítky nadšenců na trati ale počasí nerozházelo. Ještě aby. Někteří se na tento závod dlouho připravovali. Pravda, někdo do toho šel po hlavě téměř bez tréninku. To je ale home run pro všechny, tedy od 16 let. A bedna nakonec. I když žádné velké ceny pro vítěze nečekejte, stačí jim ten pocit slávy a pak taky velká afterparty.